Kde nejlépe zahájit povídání o štábním kapitánovi Václavu Morávkovi než zde, v bývalém vojenském hřbitově, kde právě v tomto místě si vyměňoval své zprávy s agentem A54 Paulem Týmem. Když někdo řekne tři králové, lze si mimo té tradiční křesťanské trojice, co chodí 6. ledna, vybavit i odbojovou skupinu obrana národa. Tedy legendární trojku Mašín, Balabán, Morávek. Ty tři hrdiny, co německým okupantům a gestapu, co po nich zoufale pátralo, dělali až neuvěřitelné kousky. Nejenže Němcům těsně před jejich výjezdem vybrali sklady plné zbraní v ruzinských kasárnách, ale též posílali v rámci svých sabotážních akcí do srdce třetí říše bomby maskované v uhlí, zastrašovali německé kolaboranty a obstarávali spojení se zmíněným agentem A54 a k tomu všemu doslova uháněli k šílenství své pronásledovatele tím, že jim pravidelně až do úřadovny doručovali svůj odbojový časopis a nechávali na místech razí okupačních bezpečnostních složek zesněšňující vzkazy. Či si od svou brutalitou pověstného gestapáka Oskara Fleischera, co je měl přímo na starosti, nechali drze ve restauraci připálit doutník. Jak tedy můžeme charakterizovat samotného Václava Morávka? Voják a vlastenec každým soulem. Sportovec, střelec a závodní jezdec na koni. Hluboce věřící, známý svou Biblii, kterou prý nosil všude sebou. Člověk s neuvěřitelnou odvahou, ale rozhodně i smyslem pro humor, což dokládají jeho kousky, co gestapákům prováděl. A také ten, který se snažil ze všech sil, aby jej jednou gestapo nedostalo zadarmo. Jak konec konců sám Morávek jednou řekl, věřím v Boha a ve své pistole. No a jak řekl, tak i konal. A o tom všem my si právě dnes budeme povídat. Takže k čemu tady vlastně tenkrát došlo? Takže 13. května 1941 zatím byl dodržen probíhá radiovysílání mezi Prahou a Londýnem, kterého se účastní Morávek, Peltán a Mašín. Ten byt je už prozrazený, gestapo o něm ví. Přijde vlastně během radiovysílání zasáhnout. Zvoní, nikde neotvírá, posléze vlastně vystupuje z toho tupy Mašín. Zase bude prvního úředníka gestapa, Škeho. Střílel přes kapsu, ano, on nevytahuje vůbec zbraň, ale má vlastně upravený oblečení, aby mohl střílet, aby nebylo vidět, že tu zbraň nemá. Zápětí je zasažen, nastává zápas další úředníky gestapa, kde padá vlastně v prostoru tady těch schodů. Zvoní si všechno dverci, opadne tam do prostoru té rohožky, ale když odmítá Mašín pustit svoji zbraň, tak je ještě postřelen do ruky, aby tu zbraň skutečně pustil a byl odzbrojen. Mezitím Peltán s Morávkem zabouchávají dveře, uvazují lanko od vysílačky za novou postele a spouští se výš 14-15 metrů. Z druhé strany baráku, který v tu chvíli už není bíraný, protože tady probíhá zápas Mašínem a de facto gestapo to tam vnikají. A tímto oknem utíkal štábní kapitán Morávek s jejich radistou Petrámem. Utíkal se určitě této kličky, tak to otevírali okno a na takovémto podobném lanku unikali z té obrovské výšky. Pojďte se podívat, odkud. Protože náš film o Václavu Morávkovi má být též o taktických testech, možná vás také zajímá, zdali nás trošku nelákalo sjet po podobném lanku jako oni z té velké výšky. Ano, lákalo. Ale hned jsem to zavrhl, že by to bylo nejméně o zdraví a možná, že i o život. Totiž vzpomněl jsem si kdysi na situaci, kdy jsme na podobném, ale jednoduchém horolezeckém lanu a pomocí takovýchto silných slaňovacích rukavic sjet při výcviku výškových prací na živohojském mostě, který má asi 20 metrů, toto má asi 15 metrů, zkusit pouze systémem toho fast ropu dolů na tu vodní hladinu. No jak to dopadlo? Ruce nás pálily tak a rukavice hořely, že jsme se pouštěli asi z výšky 5 až 7 metrů. Takže
Tento pokus, pokud bychom zkoušeli dělat zde za pomocí toho ocelového lanka, by neskončil dobře. Buď si totiž poraníte ruce, jako konec konců tehdy si uříz levý ukazovák Morávek, nebo pokud bychom to více pustili jako jeho rady stadu, dopadli bychom asi stejně na tento beton a on si tenkrát odrazil nohy a měl štěstí, že nezlámal a tak se prý belhal dolů zde při dalším tom svém úniku do Rusy. Takže ve spojení s Václavem Morávkem, co a kdy se tady v Karlově ulici 25 stalo? Takže 20. prosince 41 Morávek užívá jeden ze svých posledních bytů jako podání umřenou Švidlových a na základě výpovědí začených jeho spolupracovníků se Gestapo o tomto bytě rozvídá. Kolem 7. hodiny ráno se rozhodují k zásahu, vstupují do toho bytu, okamžitě Morávek o nich zahrnuje de facto palbu, takže je to zažen jeden z úředníků Gestapa, stahují se do prostoru kuchyně, kde je zasažen odraženou střelou další úředník Gestapa a Morávek, který má určitě sebou velkou zásobu munice, střílí po ní ze dvou pistolí, tak se de facto prostřílí ze dveří až přes půdu na pavlač a z tohoto prostoru uniká, protože Gestapu, kterému dochází náboj, se stahuje po schodišti směrem dolů před dům a jistí jenom vstupní dveře. Takže Gestapo vlastně vystřílilo všechno, co u sebe mělo a de facto nemělo co střílet. Gestapo de facto už nemělo co střílet, stahuje své dva zraněné členy po schodišti dolů, nechává si poslat pro posilu český uniformovaný policii, no, nechávají si odvíct svoje zranění a během této vlastně chvíle Morávek jim uniká právě přes ten půdní prostor. Využil momentu, když si úředníci Gestapa stahovali bez návodu z prostoru kuchyně, odtahovali svoje dva zraněné členy a přebíhá přes tenhle půdní prostor směrem dozadu a vybíhá de facto po schodišti a vybíhá ven na ulici Gestapu za zády ze dveří dnešního hotelu Ericsson. Morávek vystřelil odhadem na mé úředníky více než 200 ran s několika pistolí ráže 9 elementů. V jeho pokoji byly nalezeny kusy odivu, vesta kabát, opatřené našitými kapsami pro dvě pistole a rezervní nabíjející pás pro každou z nich. Toť zpráva Gestapa. To znamená, Gestapo bez nábojů je někde v támhleto prostoru. Gestapo má asi v tu chvíli poslední dva náboje a Morávek vybíhá s dvěma pistolemi a opět zahuje palbu po nich a uniká. On vystřílel podle oficiální zprávy Gestapa až neuvěřitelných 200 ran se tam uvádí. Asi ta zpráva je hodně nadnesená, 200 ran asi nemohl vystřílet. Ale oficiální. Je oficiální, no ale vzhledem k tomu neúspěchu, i kdyby byla sebevícká oficiální, tak prostě museli nějak zakrýt asi ten svůj neúspěch, že to byl nevědomý. Tady odtud pro úředníky Gestapa prakticky neměl Morávek šanci na únik a přesto jim uniká a je z toho obrovská blama. Jsme na střelnici SSK Čelákovice a právě tady bychom chtěli vyzkoušet některé věci, které již zazněly ve spojení s takzvaným nábožným střelcem. A tím nemíníme toho westernového, o kterém kdysi psal Bob Hurikán, když činy a některé příhody Václava Morávka si rozhodně nezadají s těmi rodokapsavými. A pro naše testy jsme se nejenom takto stylově a dobově vymodili, aby to bylo co nejblíže tehdejším podmínkám, ale naším terčem je typický Morávkův protivník, to znamená příslušník zatýkacího týmu Gestapa, jakou měl asi Václav Morávek zbraň. To znamená, kterou vlastně používal v rámci těch svých mnoha přestřelek. A nebo jinak, jakou zbraň určitě neměl. Míněno, určitě neměl tuto ČZ-38, kterou ho vybavili tehdy v tom sedmidílném seriálu Tři králové. Neb tato zbraň, objednaná roku 1938 ve 40 tisíci kusech, se již k útvarům československé armády díky rozbití našeho státu a následné německé okupaci rozhodně nedostala. Do seriálu se dostala, protože byla asi velká a impozantní a Václav Morávek ji určitě neměl.
když není exaktně nikde naprosto přesně doloženo, jakou měl vlastně Morávek pistoli, na 99,9% můžeme být jistí, že to byla tato. To znamená armádní prvorepubliková pistole vzor 24. To znamená vylepšený model vzor 22. A proč se toto domníváme? Měl jí totiž nejenom Morávek, ale i Mašín a ostatní. Proč se to můžeme domnívat? No za prvé, těsně před příjezdem Němců právě Mašín s Morávkem odvezli ve velkém zbraně a několikrát tady točili auto z ruzinských kasáren. To znamená, měli k dispozici, dá se očekávat, bedny a bedny tehdejší československé armádní výzbroje, včetně asi pistolí a nábojů do toho a hory zásobníků. Za druhé, u podopadení Mašína Gestapo ve své zprávě píše, že u něj byly nalezeny dvě 9mm české armádní pistole. No, že asi ta definice nesedí na žádnou jinou pistoli než tuto. Za třetí, tři králové, co by vojenští důstojníci právě na tyto zbraně byli cvičeni, měli na ně dovednosti, uměli s nima zacházet, tak proč by si volili jiné zbraně, než na které byli zvyklí? A za čtvrté, důvod poslední. Morávek ověřeně během svých konfrontací vystřílel kvanta nábojů a nechal za sebou mnoho a mnoho zásobníků. To znamená, určitě musel zvolit takovou zbraň, kde k takovýmto věcem v tomto množství měl přístup. To znamená, z toho vychází opět ČZ vzor 24. A mimochodem, ta ČZ 24 je také velmi hezky vyvedená v komiksu Tři králové Zdeníka Važáka a Michala Kociána. No a naopak, jaké zbraně měl Morávku protivník, to znamená příslušníci gestapa? Jaké zbraně spíše neměli? Tuto novou 8, která tak velmi často se v této roli ukazuje, neměli zřejmě, anebo určitě takovéto pistole P38 Walter. Někdy se povídá, že gestapo užívalo zkrácené zde s takovou úplně kompaktní hlavní. Ale jaké pistole gestapo užívalo určitě? Byly takovéto malé kompaktní pistole ráže 7,65 Waltery PP a PPK. A jak vlastně Morávek mohl ty své zbraně vlastně nosit? A bylo možné vůbec unést takovou zásobu střeliva, jako se píše ve zprávách gestapa? V Karlově ulici se uvádí, že vystřílel 200 nábojů. Zde máme 200 nábojů nové produkce Savier Bellot, obdobné ráže. A pojďme se podívat, kolik ty náboje váží. Takže 200 nábojů váží skoro 2 kg. No, když k tomu dáme ještě obě dvě pistole, jsme na zhruba 3,5 kilech, ale nesmíme zapomínat ještě na jedno, že 200 nábojů děleno 8, což je kapacita zásobníků, je 25 zásobníků, takže kdyby Morávek tomu měl 25 zásobníků, ta hmotnost celková by byla skoro 6 kilo. Nosil Václav Morávek 6 kilo na opasku, asi stěží. A protože těch 200 vystřílených rán bylo jistě nadsazených a mělo jenom odůvodnit tehdejší debakl, velký neúspěch gestapa, těch 7-8 zásobníků, které jsou zmiňovány, že gestapo na místech našlo, je mnohem asi pravděpodobnější. No a jak to Václav Morávek asi nosil? Zde je ta nejpravděpodobnější rekonstrukce toho, co se po něm našlo. To znamená zmíněný pás na speciální na zásobníky. Tak to by se asi upevňoval. Podle novějších poznatků je vybavený takovými to kšandami, které by mu odlehčovaly už tak nemalou hmotnost. Protože se dvěma těmi pistolemi připravenými a zásobníky plnými, to není zrovna úplně lehká záležitost. Takže takto asi nějak vypadal ten komplet. A skrytě nošený s prostřiženými kapsami, kdykoliv měl Václav Morávek zbraně okamžitě k dispozici. Morávek a ti ostatní
měli prý speciálně upravené oděvy, že kapse byly odstraněny, tudíž rovnou mohli sáhnout po nošených zbraních a střílet přes ten plášť, přes ten baloňák. Pojďme si to zkusit. Gestapo! Takže, podíváme se, co se stalo. Ano, čtvrtá rána, zde vznikla závada. Jde předpokládat, že dojde ke kolizi zbraně, protože u toho pláště, který brání vyhazování těch nábojnic, je to celkem pravděpodobné. Ovšem, bylo to až asi u čtvrté rány a ty by skončily v mém protivníkovi. A to velmi překvapivým způsobem. Ze dvou pistolí. Jak to asi vypadalo? Třeba takhle. Ukazovala byla taková regulární střelba, protože Morávek měl poměrně velké omezení a tím bylo chybící ukazovák na levé ruce. Já když zkusím chytit zbraň pouze dvěma prsty a mačkal bych jenom prostředníkem, tak musím povědět, že ta pistole se drží skutečně prachmizerně a zvládat zdvih a zpětný ráz budu velmi, velmi obtížně. No pojďme si to zkusit. Zde dochází k jednomu jevu, jak u jedné, tak u druhé pistole se při úchopu pouze dvěma prsty, levou rukou, prakticky každá rána kouše. A to se nám ty zbraně tolik nezasekávaly. Takže je znát, že ten slabý úchop nejenom, že střelecky je nevýhodný, ale že kolize zbraně je prakticky každou ranou. Což teda těžko potom víci, jak by Morávek střílel se dvou pistolí. A jak Václav Morávek vlastně ty své pistole přebíjel? No on to totiž musel v průběhu těch svých konfrontací udělat mnohokrát. Ale ouha, ono totiž je málo tak nevhodných zbraní na rychlou výměnu zásobníku, jako je právě tato ČZ vzor 24. Už jenom proto, že pokud vyndáte a máte tady spodní dost nevýhodné jištění zásobníku. Pokud vyndáte zásobník, automaticky padá závěr, nezůstává vzadu. To znamená, je zde nutnost kompletního potom natažení zbraně. Další takovou achilovou patou je toto pohyblivé, dost nevhodné očko pro jistící šňůru, které se vám vždy na potvoru tak natočí, že nemůžete dát vůbec zásobník do zbraně. No nedivil bych se, kdyby Morávek prostě vzal kleště, ustřihl si ho a odstranil ze své zbraně tento velmi nevýhodný prvek. A dalšími faktory, které zásadně stěžovaly výměnu zásobníků Václavu Morávkovi, byl nejenom ten chybějící ukazovák levé ruky, který si uříz při tom svém sjezdu po té anténě v ulici pod Terebkou během jeho slavného úniku, ale i rukavice, které nosil právě kvůli tomu, aby nebyl tak snadno identifikovatelný podle chybějícího prstu a kterému moc nepomáhaly zrovna v citlivé manipulaci, a to včetně výměny zásobníků s jeho zbraněmi. No a v závěrečném boji Morávka na Pešné mostě, ke kterému se ještě dostaneme, bylo dalším omezením aktovka, kterou měl po celou dobu sebou. A navíc ještě musel zásobník pistole či pistolí přebíjet v pohybu. No těžko vůbec povědět, jak to tehdy dělal, a dělat to musel, protože dle zpráv gestapa tam vystřílil více jak 50 ran. Pokud budeme dumat o tom, jak Václav Morávek měl prohazovat svoje zásobníky a že to musel dělat, napadne nás jeden způsob, který jsme viděli u Bruce Willise ve filmu Poslední zůstává, kdy se chytí ty pistole do jedné ruky, zde se vyhodí zásobníky, bohužel, zde spadnou závěry a nezůstanou, jak jsme si povídali, v zadní poloze. A po chycení dám nové zásobníky. A v současné době by muselo dojít k natažení. Asi bych ho nejlépe udělal takto. To znamená, o své tělo natahl závěry a pokračoval.
jsme těsně pod Fišovickou vozovnou, kde Morávek zahájil ten svůj poslední boj. Co se tady dělo tenkrát? Podle hlášení gestapa, na základě výpovědi zatčených Morávkových spolupracovníků se dozvědělo o tom, že Morávková spojka Václav Řehák se má dostavit do parku na periferii Prahy. Někde v tomhletom prostoru kolem Přešovický vozovny, jestli se tady nacházel přímo park, nebo je něco situovaný jako park, se Václav Řehák nacházel a v tu chvíli vlastně byl zatčen příslušníky gestapa. Podle dalšího pokračujícího hlášení se z ničeho nic na postranní ulice vynořuje Morávek, který okamžitě zahuje palbu, čím se rekonspiruje. Moment, tam se mluvilo dokonce o tom, že by ta střelba měla být zahájena na nějakou velkou, neuvěřitelnou až vzdálenost. No, panovic ve svých pamětech potom v 58. roce upomíná i na Morávka, kde vypráví, jak ho gestapo pronásledoval, že gestapo několikrát napálil, a zároveň uvádí, že zahájil palbu asi na 150 metrů někde nad Prašným mostem. 150 metrů, takže to je vzdálenost, na kterou dle panvice zahájil Morávek střelbu na gestapo. Takovou to zbraní. My máme k dispozici ne 150, ale 50 metrů. Zkusíme sváně, co lze na takovou vzdálenost vůbec armádní prvorepublikovou pistolí vůbec trefit. Otázkou je, jak by vůbec Morávek střílel na nějakou opravdu velkou vzdálenost. Dobový manuál zde prvorepublikový armádní v tomto hovoří jasně, že by rozhodně nešlo o nějakou střelbu obouruč. Cituji. Z pistole střílíme zpravidla v stoje. Držíme ji v pravé ruce. No tehdy se nikdo nebavil s někým, jestli je vavák nebo pravák, a pokud by vavák byl, stejně by střílel pravou, zvláště v armádě. Takže Morávek střílel jednoruč a pravou rukou. A další věcí je, že na Prašném mostě po celou dobu Morávek měl v ruce svoji aktovku. Takže nevím, jak by střílel nějak obouruč s nějakou oporou. A potom, co by vlastně na těch 150, což my si zkusíme na 50 metrů, vůbec trefil. No a poslední věcí je, měl Morávek zrakovou chybu, to znamená v určitých letech se vám dost horší zrak, zejména blízko, a pak velmi špatně vnímáte mířidla zbraně. Což při mířené střelbě na velkou vzdálenost je velkým handicapem. Takže stěžovalo toto Morávkovi, který na určitých fotografiích brýle má jeho střelecké výsledky. No, žádný zázrak. Ono také z hlediska toho, že jsem střílel poměrně svižně, dynamicky, což by střílel asi Morávek. Mám zde dva zásahy. No ale pokud by to bylo ne na 50, jako zde, ale na 150, asi bych v terči nic neměl. A stejně tak jako Morávek, který do zprávy gestapa toho dne ze svých protivníků nikoho nezranil. No pojďme se vrátit zpátky na ten Prašný most, jak to tehdy dopadlo. Proč by to mělo být tady, kde došlo k té úvodní přestřelce? Existuje hlášení, v kterém je napsáno, že se vlastně v prostoru, kde se jako nacházíme, byla v roce 42 trojbusová zastávka a zde se našel zásobník našeho českého džipu, německé policejní pistole do Valtra. Němci odsaď, gestapo odsaď začal střílet, takže asi zřejmě opětovat. S největší pravděpodobností se tady asi něco odehrálo, protože tady se našel prázdný zásobník, který by tady asi naležel jako první hranic, když se ten den tady odehrává přestřelka pořád. Morávek teda měl střílet na tu velkou vzdálenost, asi ne teda 150 metrů, pan Vicku toho přímo tenkrát nebyl, tak asi zřejmě tam byl směr, i kam Morávek potom utíkal dolů, bylo by to někde tam z té zatáčky, takových 70-80 metrů. Teoreticky se mohl objevit na té křižovatce a zahájit palbu někde tady do toho směru. A tady z toho směru opětovalo palbu zase gestapo, protože zde se nacházel vlastně Fleischer s Helšmanem, další tři úředníci gestapa zajišťovali Řeháka a další dva úředníci gestapa, kriminální rada Šulce,
plus Kovalčík observovali prostor pod nad střešovickou vozovnou kolem tramvaje. Tak si asi potom ukážeme tu situaci, jak vypadala potom. Přímo na místě. Co se dělo potom? Poté, co Morávek zahájil na úředníky gestapa palbu a čím se vlastně dekonspiroval, když se vynořil, nevíme ani v které postranní ulici, protože to nedokážeme přesně určit. Ale střílel z dálky. Střílel s velkou pravděpodobností z velké dálky, tak je pronásledován dvěma úředníky gestapa, Hershomanem a Fleischlerem, o kterých prokazatelně ví, protože on po nich střílí, oni opětují palbu, ale neví, že zároveň kousek nad Střešovickou vozovnou byli další dva úředníci gestapa, kteří naskakují do tramvaje po zasnutí střelby a de facto zjíždějí tady tou ulicí, dnešní ulicí vlastně Milady Horákové dolů a Morávkovi de facto nadjíždějí. Takže oni se vlastně tím, že nastoupili do tramvaje, předjeli ho. Teoreticky se dostávají před Morávka. A tím ho obklíčují ze spoda. A to byl vlastně ten největší problém. Asi teoreticky mohli jet souběžně, ono na prašku moci to člověk uběhne za minutu, že jo? Ano. A tím se vlastně Morávek, ten moment tam dole, dostává se do košíku, který vlastně ani neví. No. I tudy musel běžet Václav Morávek toho. Václav Morávek zabučil, zřejmě už z největší pravděpodobností zraněn, postřelen lehce do nohy a zbíhá směrem tady do ulice, pod hradbami, nebo tady do toho prostoru. A víme to určitě podle čeho? Víme to podle toho, protože druhý den jsou zde nalezeny na zahradě tady toho domu 666/1 takzvané závadové dokumenty, které obsahují několik adres, šifrovací materiál a ten je nalezen až druhý den 22. března, vlastně den po Morávkovi jsme tady v prostoru té zahrady. Takže on se musel na chviličku ztratit zasahujícím úředníkům gestapa ze zorného pole, aby stihl odhodit dokumenty, ale mezi tím, když si představíme prostor, jak dřív vypadal vlastně tady ten parčík, byly tady zrosté topoly, tak se asi zřejmě dostává do nějakých kleští, do palby od dvou gestapáků. Směrem to odbočí přímo za zdí a další, co vlastně vystoupili z tramvaje na zastávce. Tomu by teoreticky odpovídali zásahy, protože většinu jich vlastně dostává z levé strany, ale nikdo neví, jaký bylo jeho postavení v parku a padá, myslím, mezi druhým a třetím topolem pod spoda, které tady kdysi stály. Tamhle se končí jeho život. Místo skonu Václava Morávka. S velkou pravděpodobností zhruba tady stály 22 řady topolů a zde mezi druhým a třetím topolem pod spoda vlastně za ním štábní kapitán Morávek, když je zasažen vlastně smrtící střelou. Jak to tedy bylo? Spáchal skutečně sebevraždu, anebo vykrvácel to? Protože já budu teď citovat. Morávek byl zasažen do lítka a holeně a snažil se odvléct si. V 19.19, když byl Morávek odklíčen a neviděl žádnou možnost úniku, zastřel se a to dříve, než k němu mohli moji úředníci přiskočit. Z německých zdrojů, zprávy gestapa. Podle pitevního protokolu, který objevil badatel pan Čermák a který je vlastně velice, velice důležitý, tak tam je jasně naznačeno, že Morávek byl zasažený i dvěma ranami do hlavy. Už bylo asi po posledním výstřelu smrtícím v agonálním stavu a buďto Kovalčík, ale spíše Fleischer, který vlastně měl vazby určité na Týbla a nepotřeboval, aby Morávek moc mluvil, protože by to postihlo a ono to i Fleischera vlastně ve svém výsledku konečně postihlo, tak ho střílí pro jistotu dvěma ranami, aby prostě už nikdy nepromluvil. Já budu citovat dále. Morávek za tu krátkou dobu vypálil 50 ran, aniž by někoho zranil. Zasažen byl 10 ranami. Při prohlídce byly u něho nalezeny dvě pistole, ráže 9 mm, 7 prázdných rezervních zásobníků. Takže jsme na tomto místě, ten pomník je kousek dál. Pojďme se k němu podívat. Když stojíme u pomníku, který nám tady na Pražském mostě symbolizuje ten poslední odpor a poslední boj štábního kapitána Václava Morávka. Toho dne Václav Morávek sice padnul v nerovném boji, ale vzhledem ke svým činům dá se říci, že bude žít na věky. Stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít, nic
po ničem netoužíš. Jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv váš, se život změní v sen, ten den, kdy štěstí potkáváš.